metrů čtverečních. Dres je napsán. Rozvíjeli jsme šálu. Ptám se, co šála? Takže šála má konečných 225 metrů čtverečních. 225 metrů čtverečních šála, zapsána v České knize rekordů. A to poslední číslo. Kolik diváků bude zapsáno jako... A já to nechám na vás. Takže dnes se vás tu sešlo celkově 4823. 4823 díky! Takže to a závěrečné rezumé. Takže já gratuluji k rekordu, děkuji za spolupráci a přeji večer. My moc děkujeme.